kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 6 cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte. Na druhé pyramidě si můžeme ukázat, jak budeme uvažovat, protože pyramidy už jsme počítali mnohokrát. Tak, jednodušší je sečíst dvě cihličky vedle sebe a výsledek položit na vrch. 5 plus 1 rovná se 6, takže tuhle cihličku se šestkou položím na to a tady už můžu zase sčítat 8 plus 6 rovná se 14 a cihličku se 14 položím na vrch. No ale ještě je to děravé, tady základně chybí jedno číslo, tady nemohu sčítat, tady musím rozkládat nebo čítat, rozložím, 8 rozložím na něco a 5, co je to něco? Lehce vypočítám. 8 minus 5 rovná se 3. Osmičku rozložím na 3 a 5, protože 3 plus 5 rovná se 8. Pamatujete si, dovedete ostatní pyramidy? Já si myslím, že ano.